Dneska si řekneme něco k panenské bláně, protože kolem ní ještě stále koluje řada mýtů a pověr. Hlavně ví někdo vůbec, jak ta blána vypadá? K tomuhle dotazu mě inspirovala Lolka, asi přezdívka. Napsala mi: dobrý večer. Chtěla jsem se na tebe obrátit s otázkou. Bojím se svého poprvé. Co když to bude bolet? Nebo tak něco. Dospělí se o tom se mnou vůbec nechtějí bavit. Je mi 15 a už jsem se hodněkrát uspokojila. Ale bojím se přetrhnutí panenské blány. Nemáš nějakou radu? No jo, Lolko, to asi nejsi jediná. Pojďme se tedy podívat, jak to s tou panenskou blánou je doopravdy. Kolem panenské blány, jejího prvního protrhnutí, takzvané deflorace, a vůbec kolem celého panenství panuje spousta nesmyslných a babských mýtů. Dva úplně nejšílenější jsou, že žena po protržení panenské blány krvácí, a ten druhý mýtus je, že po odstranění panenské blány se žena a její tělo nezvratně změní. A hlavně, že to na ní pozná úplně každý. Tohle jsme ostatně mohli, milé ženy, vidět ve spoustě filmů, že? Kdy nehysterická a osvícená matka říká své dceři: už nejsi děvčátko, už je z tebe opravdová žena, něco se změnilo. No a taky vlastně utvrdí v tom, že se tím stalo něco strašně důležitého. A jak to tady je? Předně všeho, panenská blána neboli hymen fakt není žádná blána. Žena není nějak zašitá nebo zazátkovaná. Jde spíš o záhyb sliznice. Jsou to de facto pozůstatky kompaktnějšího kousku sliznice, který ale mizí u holčiček ještě před narozením nebo těsně kolem porodu. Pak přetrvává v podobě záhybů kolem dokola celého poševního vstupu. A teď se podržte. Neexistuje příliš mnoho způsobů, jak poznat doopravdy, zda žena již pohlavní styk měla nebo ne. Tahle slizniční řasa, neboli záhyb, má totiž mnoho různých tvarů. A to jak u mladých dívek, tak i u dospělých žen. Ve slavné studii z roku 1906 totiž už norská lékařka zjistila, že panenská blána prostitutky ve středním věku se nijak neliší od toho, co měla kolem poševního otvoru nedospělá pana. A pak dokazujte panenství. By mě teda zajímalo, jak to při těch internetových dražbách dělají. Taková pitomost. Takže, Lolko, je takřka nepravděpodobné, že by tě penetrace, tedy pronikání penisu dovnitř pochvy, při pohlavním styku bolelo jenom kvůli té panenské bláně. Toho se opravdu nemusíš bát. Mnohem častěji se bohužel stává, že je partner neohleduplný, prostě že je to pako. Nedokáže tě dostatečně vzrušit před samotným zásunem, protože ho to jako nikdo nenaučil, no. A nebo prostě nepoužije lubrikant, což by se teda hodilo, obzvláště v situaci, když jste oba nervózní. Jenže kdo říká, že na penetraci té takzvané panenské blány, tedy na její protržení nebo uvolnění nebo prozkoumání, musíš čekat v nejistotě až do svého prvního pohlavního styku? No vážně, fakt, Lolko, tohle můžeš zvládnout sama. Prostě ohřej si prsty v teplé vodě, ať tě to nestudí, a navlhči si je. Ideální by byl nějaký přírodní olej, mandlový nebo lněný nebo třeba olivový. Něco, co trošku klouže, ale fakt ne krémy jako Nivea ani vazelína. Zkus si potom přidřepnout, tam se zpravidla dostaneš do své pochvy nejsnáze. No a pak to můžeš zkusit pomaličku vlastním prstem prozkoumávat. Prozkoumej celý poševní vstup, zkus tomu použít ukazováček a zkus tím prstem nebo ukazováčkem prozkoumat, jak snadno se dostaneš dovnitř. Když říkám pomalu, tak tím ale myslím fakt hodně pomalu. Mělo by ti to být prostě příjemné a když ti to příjemné není, tak zpomal, zastav se, chvíli dýchej, povol nebo úplně přestaň. No a po chvíli to třeba zkus znova. No,
když to půjde, můžeš to vyzkoušet třeba za chvíli i palcem, jo, ten je trošku širší, nebo dvěma prsty, ale jenom pod podmínkou, pokud ti to bude příjemné. No a je to, už se toho nemusíš bát, už víš, jaké to bude a už tě nejspíš nic v souvislosti s tvojí panenskou blánou při pohlavním styku nepřekvapí. Spíš by tě mohla teda překvapit nemotornost a nešikovnost partnera, kterého si můžeš teda trošku zaškolit. Tak, to je pro dnešek o panenských blanách vše. Najděte si náš archiv na www.sex.4050, všude, kde můžete. Najděte si náš archiv na www.sex.cafe.cz. To je pro dnešek o panenských blanách vše. No a pokud vás zajímají i jiné konkrétní věci týkající se sexu, najděte si náš archiv na www.sex.cafe.cz. Tam najdete 170 videí ve 27 různých tématech. A jako dárek od nás na prohlížení celého tohoto archivu dostanete přístup a to rovnou na celý týden zdarma. No a nebo nás můžete podpořit 99 kačkami na tomhle neziskovém kanálu a tím vlastně podpoříte všechno, co tady děláme. A rovnou od nás dostanete přístup na 60 dní. Pak můžete samozřejmě rozvíjet své intimní know-how ve chvílích, kdy se vám to hodí, a to klidně celé 2 měsíce. U nás totiž dostanete informace, které nikde jinde nenajdete. Přeji vám pěkné erotické dny. A u nějakého dalšího videa nebo živého kurzu se s vámi budu těšit zase na viděnou. Mějte se krásně. Děkuji.